A nyní, můj scenaristický týme, si rozdělíme úkoly, abychom konečně mohli vytvořit superfilm. Úkol 1 – vymyslet název. Úkol 2 – vymyslet děj. Úkol 3 – vymyslet hlavní postavy. Úkol 4 – sehnat scenaristický tým. Vážení diváci, a teď vystoupí David Nguyen! Look at me, umím jezdit bez řidítek, bez řidítek, bez řidítek. Futurama. Každý den na Cool TV. Nyní uvedeme Hanu Montánu s kupou skvělé zábavy se suprovou hudbou. Hned po ještě napínavějších příbězích Hany Montány a po Haně Montáně opět Hana Montána. Sledujte Hanu Montánu 24 hodin denně. Pouze na Jetix. Kurva vlak! Kurva kde? Kurva tu! A kurva! Parlament České republiky došel k rozhodnutí, že Santa Claus do Česka nepatří. Chtějí zabránit takzvanému poameričťování v České republice. A tak se rozhodli Santu Clause upálit. Naše televize je jako jediná svědky upálení. Je to kacíř! Je to kacíř! Jan Tůma, televize Klišé. Hele, desetník, to mám dneska ale šťastný den. No jo, život je fajn, jen se na něj podívejte.
každý z vás si myslete jednu kartu. A ta karta je piková osmička. Jo, ty seš fakt dobrý. Já jsem to přežil. Tady máte k dispozici pokoj, voťák, CD My Chemic Romance a sadu žiletek. Takže běžte na to! Emobalet. Každý čtvrtek v 18.49.54 na TV Klišé. Nová reality show. Já jsem muž. Učí Habra dostě lidi. Učí Habra reality show, která změní vaše životy. Matt Strongman, muž, který změnil historii galaxie. Jako první člověk se dostal na jinou planetu. Mezitím ale Chucku Norrisovi hráblo. A teď je tu pro Matta Strongmana připraven těžký úkol. Porazit nejsilnějšího muže na světě, Chucka Norrise. Kdo myslíte, že vyhraje? Matt Strongman se základním vzděláním? Nebo nejsilnější muž na světě, Chuck Norris, který napočítal do nekonečna. A dvakrát. Tak co ty na to? No, je docela dobrý, ale můžeš mi říct, proč jsi to nasprejoval na zeď v mým pokoji? No tak to mi teda ale jako promiň.